Naše televize dnes mluvila s neteří dvojce, kterou postihl tragický osud na dovolené v Tunisku. 60-letý muž z Ostravy ve středu zemřel přímo na hotelovém pokoji. V pátek pak tuniská policie zadržela jeho ženu s tím, že ji podezřívá z vraždy. Svého manžela mohla podle tamních vyšetřovatelů uškrtit. Bylo úterý, když 60-letý muž a jeho o 10 let mladší manželka odletěli na dovolenou do Tuniska. Za necelý den se ale pohodový pobyt u moře změnil v noční můru. Teta šla na pedikuru a vlastně vrátila se s ní a strejdu našla v postavě prostě fialového, takže mu volala, protože neviděla v tu chvíli, jak se řekne anglicky, že potřebuje doktora. Říkám, že ať ho dá na bok, ať se podívá, jestli nemá zapadlý jazyk, říká, že ho má. Jo, pak jsme ho vlastně oživovali, že dělala masáž srdce. Mezitím vlastně přiběhnul hotelový doktor, pak ji poslali prý na balkon a snažili se ho oživit, bohužel, ale to už bylo marné. Samozřejmě naše delegátka byla informovaná, že tam bohužel došlo k úmrtí v Tunisku našeho klienta, to znamená v té první chvíli samozřejmě byla nápomocná. Žena z Ostravy tak náhle přišla o svého manžela, se kterým byla dlouhých 33 let. Zůstala navíc sama v cizí zemi bez jakékoliv pomoci. Další šok měl ale teprve přijít. V pátek ji totiž zadržela tuniská policie s tím, že ji podezřívá z vraždy. Alespoň to stačila říci své neteři během jediného povoleného telefonního hovoru. Řekla mi, že ji zavřeli a nevěří, že strejdu nezabila. Mladá žena stále nechce věřit tomu, že by její teta byla něčeho takového schopná. Vůbec tomu nerozumím, jo, protože oni opravdu měli hezký vztah. Teta v tuto chvíli jako musí být úplně v katastrofálním stavu, protože jí umřel manžel a ještě ji vlastně zadrželi, nebo je prostě zavřená momentálně a já tomu určitě nevěřím, jo, jako že by mu něco udělalo, oni se měli rádi. V každém vztahu jsou hádky, ale tohle z toho určitě neudělala. Opačný názor má ale soud v tuniském Monastiru. Vyšetřující soud prvního stupně v Monastiru povolil zadržení české 50-leté turistky pro podezření z účasti na vraždě jejího 60-letého manžela poté, co informovala bezpečnostní orgány o jeho smrti. Během pitvy totiž měli lékaři na krku objevit stopy škrcení. Případem se tak s největší pravděpodobností začnou zabývat i kriminalisté v Ostravě. Policie musí zahájit úkony trestního řízení, neboť po repatriaci těla, v tomto případě z Tunisu, na území České republiky, je očekávatelné, že bude nařízena soudní pitva. 50-letá žena z Ostravy, kterou tuniská policie podezřívá z vraždy, tak až do ukončení vyšetřování, které má odhalit příčiny a okolnosti úmrtí jejího manžela, pravděpodobně zůstane v tamní vazbě. Krajské štáby a Michal Janotka, CNN Prima News.